Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Datlab Institut spustil ve spolupráci s Rekonstrukcí státu nový portál politickéfinance.cz. Web mapuje finance 157 stran a hnutí a občané tak získávají přehled o příjmech a výdajích a celkové finanční kondici politických uskupení. A v dobré zprávě nám novou aplikaci představí vedoucí Datlab Institutu, jeden z garantů Rekonstrukce státu, ekonom Jiří Skuhrovec. Jirko, vítej, dobré ráno. Dobré ráno. Od té doby, co před 5 lety pomohla Rekonstrukce státu uskutečnit reformu financování politických stran, máme v České republice velmi moderní legislativu, podle slov Datlabu, nadstandardní i na evropské poměry. Politické strany mají transparentní účty, mají limity na útratu za kampaň, celkově o sobě zveřejňují velké množství dat, která byla ale donedávna pro laickou veřejnost jen obtížně dostupná. Co tedy je nově díky webu Politické finance vidět? Tak web Politické finance vlastně slouží trochu jako kukátko na úžasně rozlehlá, ale bohužel uživatelsky špatně přehledná data o tom, jak jsou politické strany financovány. To znamená primárně, kde berou peníze, co s nimi dělají. V praktické úrovni ten web mapuje přes 60 tisíc dárců politickým stranám. Máme tam vypsané podporovatele politiky už od roku asi 95, to znamená dávno před tou transparentní legislativou, ale za ty poslední roky tam vlastně došlo k masivnímu nástupu toho, že můžeme sledovat nejenom pár vyvolených stran, které jsou zrovna v parlamentu, ale i desítky, vlastně víc než stovku regionálních hnutí a stran, takže tak přinášíme výrazné zprůhlednění i na tu komunální úroveň. A co říká celkový pohled? Jsou tedy strany a hnutí financovány transparentně? Dostávají třeba srovnatelné peníze od soukromých dárců jako v zahraničí? V tom srovnání se zahraničím bych řekl, že jsou financovány transparentně než ve většině zemí, protože to, aby bylo vidět nejenom na dárce, ale třeba i na věřitele nebo lidi a firmy, kteří vlastně žádné konkrétní peníze nedali, ale třeba poskytli reklamní prostor nebo něco podobného, nějaké nefinanční plnění, tak tohle je skutečně moderní přístup, který zaceluje spoustu děr, které jsme měli tady doteď a které mají ve spoustě jiných zemí. Jsou jenom o tom, OK, sledujeme, kdo dostal kolik peněz a tečka. Takže v tomhle tom jsme lepší než v cizině. Jestli jsou ty politické strany díky tomu transparentní, to si netroufám soudit. Pro nás web Politické finance.cz je tady jenom začátek nebo nějaký milník na té cestě, ale tu transparentnost samozřejmě musí posoudit veřejnost, média a konec konců ty strany samotné navzájem. Takže my jenom poskytujeme službu, která tohleto výrazně líp umožní, že ta veřejnost, ti novináři se na to budou moci mnohem lépe koukat a díky tomu se třeba vytvoří tlak nebo nějaký standard toho, co už je považováno za transparentní financování politických stran. To my v tuhle chvíli nehodnotíme, my jenom zprostředkováváme to, co o sobě strany zveřejňují. Jak velký je to trh? Kolik se tam točí peněz? Řádově vyšší stovky milionů ročně. Možná asi to bude přes miliardu. Záleží. Ono, tam je několik trhů. Velké strany žijí do značné míry ne z darů, ale ze státních dotací, kde jenom pro představu ty dotace se skutečně pro těch pár velkých stran pohybují v řádu 100 milionů ročně. To jsou takové odměny za to, že dopadly dobře ve volbách a příspěvky na jejich politickou činnost. A potom je tam řádově oproti tomu třetina příjmů, která zase řekl bych, že to budou vyšší stovky milionů, které plynou z kapes soukromých dárců. Ty jsou klíčový hlavně pro ty menší strany, které na žádný státní příspěvek nedosáhnou, takže tam je vlastně politický život financován z kapes soukromých dárců. Ono říkám soukromých dárců, ale kolikrát jsou to ti samotní politici, kteří vlastně v těch stranách figurují. Odkud informace pro tenhle web čerpáte? Zveřejňuje je Úřad pro dozor nad hospodařením politických stran a hnutí, kterému
je každý rok podávají politické strany ve výročních zprávách. Teď právě 1. dubna byla lhůta pro nejnovější výroční zprávy, proto to právě teďka zveřejňujeme, protože díky strojové čitelnosti těch dat a toho jak, v jakém formátu je to díky té nové legislativě uveřejňováno, tak můžeme celkem rychle ty data ajťácky řečeno přechroupat a prezentovat té veřejnosti. Jenom pár výjimek. Jsou strany, které místo toho, aby zveřejnili ty údaje v souladu s doporučeními, to znamená ve strojově čitelné podobě, že máte tabulku všech dárců, tabulku všech příjmů a podobně, tak zveřejní jedno strojově zcela nečitelné PDF-ko, konkrétně z těch větších je to třeba ANO a SPD, kde je potřeba výrazně větší lidská práce, aby jsme se vůbec jako dostali k těm údajům o tom, jak jsou ty strany financovány. U všech ostatních větších stran přinejmenším je to, jsou ta data ve strojově čitelné podobě a to platí konec konců i pro naprostou většinu menších stran. Jo. Není to tak, že by to bylo něco strašlivě náročného, je to vyplnění pár formulářů na webu dozorového úřadu a i řekl bych, že 70% stran, ale to bych musel zkontrolovat s aktuálním stavem na webu úřadu. Řádově 70% i menších stran zveřejňuje normálně strojově čitelné údaje. Dobrá zpráva, je podcast pro širokou veřejnost, takže ti děkuju, že se zdržuješ těch odborných ajťáckých výrazů jako přechroupat. Za rok 2020 evidujete 200 darů od firem získávajících veřejné zakázky a dotace. Co si z toho má volič odnést? Jde tedy o firmy, kterým politici pak pomáhají k zakázkám? Ne nutně. My se celkově s politickými financemi snažíme ty dárce úplně nedémonizovat, jak je v Čechách zvykem občas nehezkým. To, že někdo podporuje politiku, je vlastně docela fajn počin a hlavně ta politická soutěž je díky tomu výrazně dynamičtější, než kdyby všechny strany vlastně žily jenom z nějakých státních dotací. Takže to bych rád vytkl před závorku, že je potřeba se na dárce nedívat jako na sprosté podezřelé. Ale samozřejmě v momentě, kdy je tu dárce, který zároveň nějakým způsobem vstupuje finančně do politiky a zároveň je napojený na veřejné peníze, třeba formou těch zakázek a dotací, tak je potřeba o tom vést nějakou diskuzi, jestli tam skutečně k tomu střetu zájmu nedochází. Politické finance v tomhle tom kontextu vidíme spíš jako nástroj na praktické prověřování střetu zájmu. Každý zadavatel veřejné zakázky, každý poskytovatel dotace má vlastně povinnost nějakým způsobem mít nějaké postupy k zamezení střetu zájmu a my jim tímhle vlastně dáváme do ruky praktický nástroj, aby si prověřovali, jestli náhodou k tomu střetu zájmu nedochází, ať už omylem nebo záměrně. Ale nechceme rozhodně všechny ty firmy, které zároveň berou veřejné peníze a zároveň dávají peníze stranám, nechceme a priori očerňovat. Jenom říkáme, tady je potřeba vést tu diskuzi, jestli náhodou na ten střet zájmu nedochází. A jaké motivace tedy mohou mít, ať už firmy nebo přímo soukromí dárci, kteří posílají peníze politickým stranám, podle tebe? Tak mají nějaký politický názor, ten můžou vyjádřit ve volbách nebo tím, že se vyjadřují ve veřejném prostoru a zároveň i tím, že podpoří nějakou stranu finančně. To je běžná praxe napříč celým světem. Možná diskuze se může vést o tom, jestli je vhodné to, aby třeba politické strany podporovaly firmy, které jsou for profit, které jsou založené za účelem dosahování zisku a z toho hlediska prostě třeba, jaký je to prostě údaj, náklad vynaložený za účelem dosažení zisku, když podporuji politickou stranu. Tak buď to teda skutečně dávám politikům peníze, abych dostal veřejné zakázky, což ten moment je teda nějaké riziko střetu zájmu, které je potřeba řešit. A nebo ty peníze dávám, abych vyjádřil nějaký politický názor, jenže ten politický názor typicky nemá SROčko, ale má ho jeho jednatel, který se rozhodne ty peníze poslat a potom si myslíme, že je férovější, aby je posílal skutečně jako ta fyzická osoba, která prostě tím darem vyjadřuje tohle politická strana, která je mi sympatická, tu chci podpořit a necpal to do té právnické osoby. Ale to je možná můj trošku moc detailní názor. Jako a priori v Čechách je to tak, že právnické i fyzické osoby s pár výjimkami můžou podporovat politiku a vyjadřovat tak, vstupovat tak do politického boje. Tečka.
Mě dost zaujalo na webu, že mezi největší dárce patří i strany samotné, například TOP 09, to bychom asi mohli dovysvětlit. Je to zřejmě dáno výplatami za nějakou koaliční spolupráci? Přesně tak, je to jenom výraz toho, jak strany reagují na tu legislativu v momentě, kdy jedna strana vede kampaň jménem té druhé, tak si mezi sebou posílají peníze, aby nějak mezi sebou vyrovnávali účty. To samé celkem ve velkém čekáme, že bude letos probíhat s těmi velkými předvolebními koalicemi, co hodlají kandidovat do sněmovny. Na největšího dárce roku 2020 se s částkou 12,5 milionu vyšvihl Spolek pro podporu liberální demokracie České republiky, který letos avizuje, že rozdá středopravým stranám tu samou částku, pokud udrží utvořené koalice, které si mimochodem zrovna zmínil. Na druhé straně největším příjemcem soukromých darů je ODS. Čím tedy mají tyhle statistiky, které z webu politickéfinance.cz získáváme, zaujmout voliče? Tak volič, když rozhoduje o tom, jakou stranu bude volit, tak by samozřejmě měl mít i obrázek nejenom o tom, co mu ta strana cpe, toho lídra a ten program, ale i informaci o tom, kdo za tou stranou vlastně stojí, kdo ji financuje, kdo ji podporuje a jeho čí názory by ta strana nakonec třeba mohla chtě nechtě mít tendenci prosazovat. Jo? U nás se často hovoří o nějakých kmotrech nebo vlivech v pozadí, tak tohle svým způsobem takový ten nejpřímější. Teď nechci označovat dárce za kmotry, chraň Bůh, tam naopak oni jsou celkem transparentní právě proto, že jsou vidět na tom v těch výpisech těch darů. Ale znamená to, že názory a akce té politické strany můžou nějak reflektovat přání třeba konkrétního dárce. Proto my říkáme, že čím vlastně širší je to spektrum těch podporovatelů. Jo? Když je ta strana závislá na desítkách tisíců nebo jenom stovkách prostě menších dárců, tak je to vlastně pro důvěryhodnost té strany lepší, než když ji prostě zafinancují tři lidi. Jo? A v ten moment, tak v momentě, kdy někdo vidí, aha, tuhle stranu vlastně de facto financují tři lidi nebo pět lidí, tak si potom může udělat celkový obrázek, čí zájmy ta strana může následně hájit, bude-li zvolena. Budou podle tvého soudu letošní volby transparentnější z hlediska financování stran a hnutí, než jak jsme byli dosud zvyklí, anebo se třeba dají ta současná pravidla obcházet? Tak malý český člověk je vynalézavý a každá pravidla jdou obejít, ale ve srovnání s tím, co tady probíhalo třeba minulé, předminulé transparentní volby, tak věřím, že ta laťka, ten standard se posune o výrazný kousek výš. Ty jsi řekl minulé a předminulé transparentní volby a měl jsi na mysli sněmovní? Parlamentní, rozumím. Měl jsem na mysli sněmovní volby, protože třeba už minulé komunální volby probíhaly v souladu s tou legislativou, ale ona je tady potřeba říct jednu věc. Prosazená legislativa je super nutná podmínka pro to, aby to financování politiky fungovalo dobře, ale potom tam musí být taky nějak zavedená praxe fungování kontrolního úřadu, to, že si na to ty strany zvyknou. To znamená, ta transparentnost, zůstane-li ta legislativa zhruba na podobném půdorysu, a bude-li dozorový úřad dělat, co má, tak ta transparentnost ještě dál poroste v časem, i když se na legislativu nebude šahat. Abych si pomohl nějakým příměrem, pravidla fotbalu můžou být prostě nejdokonalejší a nejlépe napsaná, ale v momentě, kdy na ně hráči kašlou a rozhodčí jim nerozumí, tak nebo teď neříkám něco o funkci toho úřadu, ale v momentě, jo, musí si nějakým způsobem nějakou dobu sedat, než si na ně všichni zvyknou a než se všichni naučí podle nich hrát. Jo, a do té doby, a ta doba může trvat ještě dvoje, troje další volby, než si vlastně strany, dozorový úřad, voliči, média uvědomí, co všechno vlastně ten zákon chce a jak se to má vykládat a tak dál. Takže je to jednoznačně běh na dlouhou trať a ten běh začal před pěti lety, když se prosadila nová legislativa transparentnější. A dalším milníkem na tomto běhu, na této cestě, bylo také spuštění webu politickéfinance.cz, který v dobré zprávě představil vedoucí Datlab institutu a garant rekonstrukce státu Jiří Skouhrovec. Jirko, díky. Naslyšenou. Naslyšenou.
Končí dobrá zpráva, podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestatu.cz.